To, že jsme byli prostě nedůrazní ve vápně, soupeř toho dokázal využít. Jako my jsme dali na 2-1, když jsme byli důrazní ve vápně, tak prostě soupeř nám to ukázal dvakrát. No. Co k tomu dodat? No. Musíme se toho poučit a teďka proti Královicím doma prostě vyhrát. No. Ještě máte teda možnost nápravy, nebo možná to je pro vás cennější vyhrát přebor, berete to tak? Chtěli jsme vyhrát oboje dvoje. Jelikož máme výročí 100 let Union Vršovice, to se nám nepodařilo, tak teďka musíme prostě tady ten zápas jít za hlavu a zvládnout to v posledních třech zápasech doma, no, aby jsme prostě vyhrali aspoň ten přebor. Hrál se na stadionu Žižkova, druholigovém krásný hřiště, měl se tady svůj velký kotel, co si říkal té atmosféře? A to musím diváky pochválit, ať ze strany naší byli vynikající, tak ze strany soupeře, ale atmosféra super, trávník super připravený i na to, co se stalo teďka v Praze, že jo. Takže jako pořád jsme spokojení a škoda, akorát nám chybělo to vítězství. Atmosféra vynikající. Tak Pepíku, střídání na 10 minut si šel do hry v posledních rozhodci zápas, jak to tam vypadalo ta situace na 3-2, bylo to dost nepřehledný? No tak ještě než se došlo k té situaci, tak jakoby já jsem byl docela naštvaný, že jsem nehrál od začátku, takže jsem chtěl za těch 10 minut, co jsme teda prohrávali 2-1, tak měl jsem 10 minut na to, abych něco vymyslel a aspoň to zremizoval, a to, že jsem dal toho druhého góla, to ani nevím jak, no tam jsem šel nějak do skluzu na malém vápně a odrazilo se to prostě ode mě do brány, no, takže jsem za to rád. Tempo nikdy nebylo ve finále poháru, dneska první účast, hnedka vítězství, ty vítězný gól, myslíš, že se zapsal do historie tempa nesmazatelně? Tak to zas nevím, ale jako jsem rád za ten gól, že jsem ho dal, protože jsem už potřeboval dát takový nějaký gól, jsem rád, že jsem to rozhodnul, že aspoň kluky PS jsme měli teď takový období, kdy nám to moc nešlo, tak doufám, že se trošku odpíchneme a teď nás ještě čeká boj o záchranu, tak doufám, že to jako budeme v tom pokračovat teda. Vítěz bere 40 tisíc, byla to pro vás velká motivace? No ne, ani. My jsme to chtěli hlavně vyhrát, protože jsme hráli poprvé to finále a nešlo vůbec o peníze, ani nevím, kolik jako bral vítěz, nebo nevím. Ale zkrátka chtěli jsme to vyhrát, tady to motivace pro nás jakoby navíc nebyla, jako kdyby nám nabízal někdo 100 tisíc nebo 10, to je úplně jedno. Hrál se na Žižkově, hezký stadion ligovej, trávník, diváci tady vršili se svůj kotel 50 členy. Jak se ti líbila ta atmosféra? Jo, to bylo super. Já jsem úplně jako poprvý hrál na takovémhle stadionu, nebo ne na takovémhle, na Julisce třeba, ale to se vůbec nedá srovnat. Myslím, že to je dobře, že to do finále hrálo tady, protože i ty diváci tady v Vršovice měli spousta fanoušků, kteří byli dobrý. Mělo to takový náboj, to finále, no. Rozhodně to je dobře, že se to hrálo tady. Tak trenére, tahle sezóna v Přeboru se moc nedaří, ale dneska jste si asi spravili náladu, že jo? No samozřejmě nedaří, my nehráme špatný fotbal, ale nám prostě vázne koncovka. Dneska se nám to podařilo a si myslím, že ten zápas jsme byli celý lepší a zasloužili jsme si to vítězství, protože jsme věděli, jak hrát na Vršovice, dvakrát jsme s nima v soutěži prohráli. I přesto, že jsme byli lepší mančaftem, ale já jsem říkal klukům, že prostě nedá se vyhrávat, ale prostě tohle je jeden zápas a ten může rozhodnout prostě o tom, že máme pohár. Vítěz bere 40 tisíc, byla to velká motivace pro vás? Já jsem ani o tom nevěděl, abych pravdu řekl, že jo, takže ale já jsem říkal klukům, něco tam říkali, že nějak půlku prémie, že by se měli dostat, ale prvořada prostě je ten pocit toho vítězství, že jo. Peníze vám nic nedají, za to si něco koupíte, a nebo se to dá do kasy, ale to ten pocit vítězství, vyhrát pohár a zvednout na hlavu pohár, jak se díváme na televizi, tak prostě pro ty kluky to je třeba poslední pohár, tady poslední finále, poslední finále prostě, nebo může hrát někdo 2-3, ale já si myslím, že to se zasloužili, no. I když jsme skopali sezónu a vlastně v sobotu hrajeme o záchranu s velkama, tak si myslím, že ten zápas zvládneme a zachráníme se. Hrál se na Žižkově, krásný trávník, stadion ligovej, bylo tady 350 diváků skoro, kotele s obou stran, jaká byla pro vás atmosféra, jak jste si to užili? No, určitě kluci jsme sem přišli, byli trošku vyjuchaný,
Říkám jim kluci, hoši, vůbec na nic se nedívejte, prostě krásný hřiště, hezký počasí, zahrajte si fotbal a prostě jdeme vyhrát, budeme, kdo bude lepší, kdo bude horší a nehraje se na body, hraje se prostě, kdo bude lepší, kdo bude horší. No. A mě chytla taková nostalgie, když jsem přišel, protože v 99. jsme vlastně tady ze Slavii ztratili titul, když jsme tady prohráli a tak jsem si šel prostě si to užívat tady. No. A ještě jsem klukům říkal, že je to mé druhý finále v poháru po 21 letech, tak bych si chtěl na ten pohár šáhnout. S Budějovicema jsem se nešáhl. V Teplicích jsme prohráli s Ostravou 4-2 a byl jsem zklamaný, to jsem byl mladý kluk, to jsem nějak moc neřešil, ale dneska jsem si to užíval, věře dobře.